Dámy a pánové, vítám vás u tohodle videa, které vypadá docela, že je úplně klasické video. Jenže tohle video není jen tak klasické. Je to vlastně o tom, že včera jsem vydával video, kde jsem říkal, že přemýšlím, že skončím. Ale mám pro vás překvapení. Já neskončím. Nikdy neskončím, i když mi budete psát hnusný komentáře. Prostě já nikdy neskončím. A i kdybych chtěl skončit, tak to prostě překousnu a řeknu si prostě ne, já chci točit, baví mě to a točím si pro sebe, protože mě to baví. Některé moje fanoušky to baví a jsem za to fakt rád. Takže neskončím, i když mě budou hejtit největší hejtři, budou mi psát úplně nejvíc prostý slova, co to jde, tak i tak prostě nikdy neskončím. Nikdy. A vlastně v dnešním videu si vlastně řekneme důvody, proč jsem chtěl skončit a proč teďkonc neskončím. Takže jdeme na to. První důvod je, že jsem chtěl skončit kvůli hnusným komentářům a taky jsem chtěl skončit kvůli tomu, že moje videa nikoho nezajímají, nebaví a tak dále. Což je škoda, ale zároveň vlastně jsem i chtěl něco zajímavého, co by upoutalo, jakoby prostě chtěl jsem začít dělat něco, co by upoutalo mě, vás, a tak podobně. Bohužel se mi to nedaří doteď. Doteď se mi to nedaří. Nicméně většina kontentu, který vytvářím, vás baví. Třeba stavíme město v Teotownu, nebo třeba moje streamy, kde hrajeme hry, nebo streamy, kde si povídáme. Prostě tohle to všechno vás baví. A jsem rád, že vás to baví, protože původně jsem to vůbec nechtěl točit, ale já jsem si řekl, tyjo, to je dobrý nápad natočit, Co třeba to natočit? Třeba to bude mít dobrý zhlédnutí. A ono to má, představte si, ono to má dobrý zhlédnutí. Dívejte se na moje YouTube shorty. Moje poslední dva YouTube shorty získaly dohromady přes asi 800 nebo 900 zhlédnutí, což je strašně moc a já jsem za to rád, protože prostě reálně jsem byl na kroužku železničářů a prostě týpek tam ovládal ty vlaky a já prostě to jenom natáčel, jak to jezdí z tunelu do tunelu a tak dále. A jako nečekal jsem, že to bude mít tolik zhlédnutí. Takže jsem za to fakt rád a upřímně nečekal jsem, že tyhle ty videa vás budou bavit, že většina z vás nechce, abych skončil a že stojíte jakoby při mně a stojíte za tím názorem, že prostě je dobrý nepřestat, protože když se rozhodnete, že s tím přestanete, tak potom už je těžké to vzít zpátky. Budete to vysvětlovat lidem, kteří vás podporovali, budete jim to muset vysvětlovat. A oni to i tak nepřijmou. Prostě když prostě řeknete, že končíte a vy skončíte a pak se to budete pokoušet jít napravit, tak je to strašně těžký si to vzít zpátky. Já jako člověk chodím na florbal už 7 let a před 2 lety jsem chtěl naplno skončit, jenom kvůli tomu, že tam byli lidi, co mě hejtili za to, jak hraju, přitom já hraju výborně. A původně jsem chtěl kompletně skončit, ale přišel jsem za další týden ve čtvrtek a byl jsem tam fakt dobrý a za další 2 týdny jsem byl ještě lepší. A tak jsem se rozhodl, že v tom začnu, že tam pokračuju. A na YouTube je to v podstatě stejný. Tolik videí, kolik jsem vydal, je to dohromady asi 8 videí, kdy jsem říkal, jestli skončím nebo ne, nebo jestli budu chtít skončit, anebo to zůstane tak, jak to je. Nějak takhle. Nicméně tohle to všechno jsem chtěl, ale nechci to, protože mě to baví a prostě vidím, že to baví i vás. A tohle je další věc, proč nechci skončit na YouTube. Je to z toho důvodu, že věci, kteří jsem poslední době vydal, tak vás očividně hodně bavily. A jsem za to fakt rád, protože nečekal jsem, že třeba natáčení vláčku, jak už jsem tady říkal, bude zábava pro nikoho.
Nicméně trošku mě mrzí, že když třeba napíšu, jestli takových podobných videí chcete víc s těma vláčkama, tak mi tam nic nenapíšete, což mě trošku mrzí. Nicméně to, že to bude mít tolik zhlédnutí, to jsem fakt upřímně nečekal a jsem za to rád, že to má nějaký smysl. Tohle video je krátký, ale prostě jsem jenom chtěl shrnout, že já prostě neskončím. I kdybych chtěl, tak skončím, ale prostě já neskončím. Teda, pardon, to jsem nechtěl říct. Chtěl jsem říct, že prostě i kdybych chtěl skončit, tak prostě neskončím. Normálně se kousnu, překousnu to a jdu dál. Ne, prostě nic mě nezastaví. A ani zlý komentáře, ani hnusný fanoušci, ani na padání mých kamarádů, který jsou minimální a tak dále. A v podstatě to je vlastně celý. Tak jo, dámy a pánové, tohle video je krátký, ale chtěl jsem jenom shrnout, že prostě i když, jako jsem v minulém videu říkal, že chci skončit, tak neskončím nikdy. A pokud bych chtěl, tak i přesto neskončím. Takže můžete být rádi, že pořád pokračuju a uvidíme se někdy u nějakého dalšího videa nebo shortu. Čau!